Dobrý den, vážení dámy a pánové. Ukrajinsko-Česká obchodní komora Ukrčam společně s její členem Peterka and Partners dneska vám prezentuje webinář Elektronický obchod e-commerce na Ukrajině. Speakerkou bude paní Monika Šimunková-Hošková a já bych jí ráda předala slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Já ještě než začneme, než se představím, já bych asi nasdílela svoji prezentaci, aby se nám nestalo, že se nám to technicky nepovede. Nyní už byste tady měli moji prezentaci vidět, předpokládám. Vidíme? Vidíme? Paní Luda, vidíme? Dobře, děkuji. Tak, děkuji za představení, děkuji za pozvání Ukrčemu k tomuto semináři. Moje jméno je, jak už bylo řečeno, Monika Šimunková-Hošková, jsem advokátka, jsem partner kanceláře Peterka and Partners, která má kanceláře a pobočky v zemích, řekněme, střední a východní Evropy. Jednou z těch zemí, kde máme kancelář, je i kancelář v Kyjevě, kterou jsem měla tu čest zakládat a kde jsem mohla několik let působit v pozici ředitelky této pobočky. Nyní už se o tuto kancelář starají moji vážení ukrajinští kolegové a ti to mě vlastně pověřili, abych vám dnes řekla něco ve svém rodném jazyce, v češtině, o tom, jak to funguje s e-commerce na Ukrajině, jak e-commerce na Ukrajině funguje. Tedy pokusím se vám předat něco z těchto znalostí. Samozřejmě pokud někdo z vás má o tuto problematiku hlubší zájem nebo má určité konkrétní záměry, tak se může na nás obrátit kdykoliv, jak na mě, tak na moje kolegy v Kyjevě. Kontakty vám samozřejmě na konci tohoto našeho dnešního setkání předám. Tak a už bych přistoupila tedy k tomu danému tématu, a sice jak funguje e-commerce na Ukrajině. Kdo z vás zná Ukrajinu a ví, jak to tam funguje, tak v podstatě asi je mu známo, že Ukrajina je v tomto velice rozvinutá země, kde to funguje naprosto, bych řekla, stejně z hlediska principů, z hlediska zájmu spotřebitelů o online nakupování jako v jiných evropských zemích. To znamená, neschledávám tam já podle mého názoru nic speciálního a vůbec se nedivím, že je toto obor, který se těší zájmu investorů na Ukrajině nebo obchodníků, kteří chtějí své výrobky prodávat na Ukrajině, protože Ukrajina je jednak velký trh s velkým množstvím lidí, kteří podle mého názoru rádi nakupují online. Dokonce bych řekla, že možná ta chuť nakupovat online je tam větší než třeba v České republice, ale možná je to dáno velikostí toho trhu. A to i přes ty nešťastné okolnosti, které Ukrajinu sužují už několik let, tak tomuto obchodu dle mého názoru se tam daří. Obchod na Ukrajině opravdu, online obchodování má poměrně stabilní pozici, počet těch nakupujících, řekněme, zákazníků potenciálních stále roste. Nejrychleji za poslední dobu rostou segmenty, jako je prodej potravin a alkoholu, prodej produktů pro domácí zvířata, prodej šperků dokonce, samozřejmě i má vzrůstající tendenci na Ukrajině. Stabilně už dlouhou dobu si můžete na Ukrajině nakoupit elektroniku a domácí spotřebiče, farmaceutické výrobky takové té osobní zdravotní péče.
Je třeba říct, že Ukrajina rozhodně není žádnou popelkou v podmínkách pro vedení elektronických obchodů. Má velice dobře vyvinutou infrastrukturu, fungují mobilní aplikace, funguje provádění online plateb, funguje stejně tak i logistika, která je potřebná pro ten elektronický obchod, to znamená, je zde velké množství kurýrních služeb, funguje ukrajinská pošta a jiní podobní poskytovatelé služeb doručení toho zboží k zákazníkovi. Pokud jde o čísla, tak podle statistik ještě nemáme úplně čísla, nepodařilo se nám popravdě dohledat čísla za letošní rok, předpokládáme, že to budou k dispozici až na konci roku, na začátku roku příštího, nicméně z posledních let je patrné, že zájem o nakupování online na Ukrajině setrvale roste. A je čím dál tím více lidí, kteří využívají tento způsob nakupování svého zboží. A tudíž si myslím, že je tam určitý potenciál ještě pro vstup na tento trh a rozvíjení svých podnikatelských záměrů, pokud je máte v tom elektronickém obchodování. Na Ukrajině působí celá řada obchodů, e-shopů, které působí na tomto trhu, a to v různých segmentech zboží. Některé jsou už velice dobře zavedené, například Rozetka, což je v podstatě obchod na různé spotřební zboží, kde si můžete nakoupit cokoliv a kde vlastně i můžete prostřednictvím Rozetky prodávat svoje zboží. Make-up, samozřejmě, kdo zná Ukrajinu a ví, že na Ukrajině, pokud jde o, řekněme, zboží spojené s péčí o sebe a se vzhledem a krásou, tak toto zboží je tam velmi oblíbené, je tam silný trh v tomto směru a pak tam působí například e-shop Make-up, kde lze zakoupit různé zboží. Jakabu, to je vlastně e-shop, který prodává knihy, hračky, takovéto volnočasové zboží, nebo Eva například, která prodává drogistické zboží. Silpo, to je vlastně e-shop, kde můžete nakupovat potraviny. V tomto směru, jak jsem řekla, se ten trh ještě rozvíjí, takže možná, že tam je prostor pro rozvíjení nákupu potravin, tak jak to známe třeba z České republiky, kde už dnes máte několik možností, několik dodavatelů, ze kterých si můžete vybírat. Comfy, to zase prodává elektroniku, tak jak to známe. Pet House prodává vlastně vybavení a potraviny pro různá zvířata, zvířecí mazlíčky a podobně. Stejně tak nejen, že jsou tam poměrně dobře fungující e-shopy na Ukrajině, ale k tomu funguje i docela dobře rozvinutá logistika. Velmi oblíbená je Nová Post. A pak samozřejmě ukrajinská pošta v tomto směru poskytuje své služby a mnoho dalších kurýrních společností. Pár příkladů jsem vám zde uvedla. Stejně tak pokud jde o placení za zboží, které nakupujete na Ukrajině prostřednictvím online prostoru, tak jednak zde fungují klasické způsoby, které známe od jinut z Evropy, jako Google Pay nebo Apple Pay, ale existují i lokální platformy, které mohou ukrajinští zákazníci využívat. Co je důležité zmínit, samozřejmě nebudeme odhlížet od toho, že Ukrajina
prochází nelehkou dobou, kdy je ve válce se svým velkým sousedem a to samozřejmě má na ten obchod poměrně znatelný vliv a projevuje se to někdy v poklesu spotřebitelské aktivity, záleží na regionu, záleží na tom, jaká ta situace momentálně je. Projevuje se to i v tom, jaké zboží ukrajinští zákazníci nakupují. To znamená, méně se zaměřují na luxusní zboží, spíše se zaměřují na potraviny, na léky, na domácí potřeby, na ty věci, které jsou opravdu základní a řekněme nezbytné. Přičemž na druhou stranu zbytné věci, zbytné zboží, jeho nákup dost často odkládají. Co je taky pravda, vzhledem k té válečné situaci, tak samozřejmě někdy ten obchod může být bržděn nebo omezován tím vnějším vlivem. To znamená, dodávky zboží se mohou zpožďovat nebo mohou být znemožněny z různých důvodů. To sebou nese vyšší náklady na dopravu toho zboží ke konečnému zákazníkovi. Mezinárodní zásilky samozřejmě, jejich dodání může trvat delší dobu. Na druhou stranu pozitivní je, že i v této situaci Ukrajina funguje velmi dobře z hlediska těch technologií, z hlediska toho technického zabezpečení obchodu. To znamená, jak už jsem předtím zmínila, online platby funguje připojování na internet, funguje elektronická komunikace mezi různými subjekty. Tu samozřejmě někdy může přerušit to, že mohou být výpadky dodávek elektřiny, mohou být výpadky internetového signálu, což zase ten obchod nějakým způsobem ovlivňuje a je potřeba s tím na tom trhu aktuálně počítat. Teď už bych se dostala více k těm právním otázkám, protože my jsme právníci především a tak bych vám řekla něco o právním rámci toho, jak to obchodování na Ukrajině funguje. V zásadě musím říct, že není nijak příliš odlišné od toho, na co jste zvyklí z jiných evropských zemí. Já za sebe musím říct, na Ukrajinu jsem přijela poprvé v roce 2006, to znamená, už to bude 20 let. A za tu dobu Ukrajina ušla veliký kus cesty a za poslední roky bych řekla opravdu mílové kroky ušla v tom, jak se přizpůsobuje ve své legislativě a ve svém fungování evropským státům, jak se snaží harmonizovat svoje předpisy. Proto už, když to porovnám s dobou před 20 lety, dnes už když přijdete na Ukrajinu a chcete tam podnikat, tak ty překážky, neříkám, že nejsou, ale nejsou takové jako před 20 lety. Ty věci fungují rychle, fungují celkem způsobem, na který jste víceméně zvyklí z jiných evropských zemí. A to si myslím, že je velice pozitivní, že vlastně v tom prostředí už je méně překvapení než dříve. Jak víte, už jsem řekla, Ukrajina se snaží harmonizovat svoje předpisy s předpisy Evropské unie. Je to hodně patrné v praxi, třeba v naší práci to vidíme dnes a denně, že kolikrát na něco je na Ukrajině zvláštní předpis, který se hodně ve své struktuře a v těch ustanoveních blíží tomu, jak to upravují předpisy v Evropské unii, potažmo v jednotlivých evropských zemích. To si myslím, že je velice, velice pozitivní, že můžete počítat s tím, že to bude nějakým způsobem fungovat a na to se připravit. Nejdůležitějším zákonem pro to online obchodování je samozřejmě zákon o elektronickém obchodu, který definuje základní podmínky toho, jak by měl ten elektronický obchod na Ukrajině fungovat,
jak by měl být organizován, jak vlastně probíhá s využitím těch informačních a komunikačních systémů. Definuje práva a povinnosti účastníků toho elektronického obchodu, to znamená samozřejmě prodávajícího a kupujícího, případně dalších zúčastněných poskytovatelů služeb, jako jsou ty již zmíněné logistické služby, které na Ukrajině působí. Základní pravidla, která vlastně ten zákon o elektronickém obchodu stanoví, je, že prodávající musí zajistit snadný a spolehlivý přístup k informacím o sobě, o prodávajícím a o tom samotném obchodu. To znamená, vždycky na tom e-shopu je prodávající povinen uvádět veškeré informace, jak se jmenuje, kde je zaregistrován, co je to za subjekt, kde sídlí, jak ho lze kontaktovat, jaké jsou podmínky jeho fungování a tak dále. Zase nic odlišného od toho, co znáte z jiných evropských zemí. Je to podle mě ty podmínky jsou úplně standardní, které ti prodávající musí splnit. Elektronická smlouva nebo smlouva prostřednictvím těch elektronických platform se uzavírá tak, že jedna ze stran předloží svoji nabídku, a to je ať již prostřednictvím nějaké webové stránky, kde se komunikuje, kde se předloží nabídka na zboží, jeho cenu, nebo i prostřednictvím e-mailové komunikace, popřípadě v různých mobilních aplikacích. V momentě, kdy druhá strana tuto nabídku přijme, což se děje buď tak, že pošle potvrzující zprávu, nebo odklikne v aplikaci nějaký pokyn, přijímá nabídku, akceptuje a podobně, popřípadě rovnou zaplatí za to nabízené zboží, tak tím v podstatě je obchod potvrzen. Potom ještě prodávající je povinen vydat vlastně elektronický dokument, který potvrzuje uzavření toho obchodu. A tam vlastně kromě toho, že uvede, o jaké se jedná zboží, jaká je jeho cena, jaké je množství toho zboží, komu jej dodává, tak samozřejmě musí uvést i dodací podmínky, za jak dlouho bude toto zboží dodáno, za jakých podmínek to zboží lze vrátit, jaká se poskytuje záruka na toto zboží a podobně. Zase poměrně standardní postup, tak jak znáte. Samozřejmě i na Ukrajině existuje úprava problematiky takzvaných obchodních sdělení, jak to znáte třeba z České republiky. To znamená, obchodníci vám mohou zasílat své různé nabídky za určitých podmínek. Je to trošku odlišné než tady, kde vlastně primárně v České republice k tomu, abyste někomu mohli poslat nějaké obchodní sdělení, tak buď musíte mít jeho souhlas, anebo už s ním musíte být v nějakém předchozím obchodním vztahu. Na Ukrajině jednak platí také ta podmínka toho souhlasu, toho příjemce, toho sdělení, ale pokud je obchodní sdělení o nabídky, tak vy je můžete poslat i bez souhlasu. Nicméně v té nabídce musí být zcela jasně, a to zase podobné, jako máme u nás, musí být zcela jasná možnost se odhlásit od zasílání takových sdělení. To znamená, musí tam mít zase ideálně nějaké tlačítko, na které ten příjemce toho sdělení klikne a tím vyjádří svou vůli, že už si nepřeje být kontaktován, nepřeje si dostávat nabídky na uzavření elektronického obchodu. Na to je třeba myslet zase, když stavíte třeba ten e-shop, že na toto jsou určitá pravidla, která musí být splněna. To znamená nejen to, co jsme si řekli předtím, což zahrnuje všechny informace, které na té webové stránce nebo v té aplikaci musíte mít podle zákona o elektronickém obchodu, ale potom i z hlediska tohoto sdělování je potřeba myslet na to, aby probíhalo správně. To znamená buď se souhlasem toho
příjemce sdělení, což je obvykle zákazník. Ten souhlas on obvykle dává tak, že on sám projeví zájem si něco koupit. Asi z toho lze dovozovat jeho souhlas, že si přeje být kontaktován. No a zároveň potom, pokud mu chcete nabízet další zboží později, potom, co si něco koupil nebo nekoupil, tak mu musíte dát možnost ale ukončit toto vaše obesílání z vaší strany. Ano. A ten e-shop na to musí být nastaven, to znamená, musí obsahovat všechny ty údaje, musí obsahovat příslušná tlačítka a takovým způsobem, aby to bylo co nejjednodušší, aby ten zákazník s tím neměl nějakou přehnanou práci, aby to mohl udělat co nejrychlejším způsobem. Pokud jde o platby, tak zase v něčem se ta situace na ukrajinském online obchodě zásadně neliší. Platby za zboží mohou být prováděny jak bezhotovostně, tak prostřednictvím nějakých elektronických platform, elektronických peněz, zase jako je Apple Pay, Google Pay. Lze samozřejmě platit na dobírku. Opět v tomto případě, pokud budete tím prodávajícím, tak jste povinen, a zase je potřeba na to myslet při nastavování toho e-shopu, vystavit doklad o tom placení. Buď to budete mít domluvené s poskytovatelem té platformy platební, která vám poskytuje tu službu zajištění plateb za vaše zboží, nebo vystavíte sami elektronicky potvrzení o přijetí té platby, něco ve formě, nebo řekněme takovou jakoby obdobu příjmového dokladu, po případě potvrzení z banky, že platba byla připsána na účet obchodníka a podobně. Zase záleží na tom, jakým způsobem si ten e-shop nastavíte a jaké možnosti plateb tam budete připouštět. Možná je i dobírka, a tam samozřejmě kdo přebírá ty hotové peníze, tak by měl vystavit vždy doklad. Po případě by zákazníkovi hned poté měl nějaký doklad elektronicky zase přijít na jeho buď mobil nebo e-mailovou adresu. Záleží zase, jakým způsobem s vámi komunikuje v rámci provádění toho elektronického obchodu. Co je důležité zmínit při provádění elektronického obchodu na Ukrajině, tak jsou právní předpisy na ochranu spotřebitele. Ukrajina harmonizovala svůj zákon na ochranu spotřebitele s předpisy Evropské unie. Nicméně zatím tato harmonizovaná verze tohoto zákona není v účinnosti, a to z důvodu výjimečného stavu, který na Ukrajině panuje. To znamená, očekává se, že v účinnost by tyto předpisy měly vstoupit až v momentě, kdy tento výjimečný stav pomine. Ta harmonizace se týkala zejména evropských předpisů, které se týkají ochrany spotřebitele, ať již jde o směrnici o ochraně spotřebitele při označování cen výrobků nabízených spotřebitelů, směrnici o nekalých obchodních praktikách vůči spotřebitelům, směrnici o některých aspektech smluv o prodeji zboží. Poté samozřejmě je tam zohledněna i směrnice o nepřiměřených podmínkách ve spotřebitelských smlouvách, nebo směrnice o alternativním řešení spotřebitelských sporů. To je to řešení spotřebitelských sporů, kdy není třeba jít hned k soudu, ale můžete se obrátit i na příslušný státní orgán, který se zabývá ochranou, dohledem nad právy spotřebitelů. Samozřejmě, ale pokud už se to dostane k soudu, tak tento zákon zohlednil i směrnici o žalobách na zdržení se jednání v oblasti ochrany zájmů spotřebitelů. A samozřejmě, protože Ukrajina se snaží přizpůsobovat svoje právní předpisy těm, které fungují ve státech Evropské unie, tak tento předpis zohlednil i nařízení o spolupráci mezi vnitrostátními orgány
příslušnými pro vymáhání právních předpisů na ochranu zájmu spotřebitelů. To znamená, že ty orgány mezi sebou by měly komunikovat, protože samozřejmě pokud se prodávající nechová, jak má, tak by měla být možnost dohlédnout na jeho fungování a chování nejen v jednom státě v podstatě odděleně, ale měla by tam být určitá mezinárodní spolupráce, aby ten evropský trh fungoval všude na plus minus stejných základech. Pokud jde o ochranu spotřebitele, tak zase ta jeho základní práva jsou poměrně standardní, tak jak to znáte z jiných evropských zemí. Základním právem spotřebitele je právo na informace. To znamená, pokud spotřebiteli prodáváte nějaké zboží, tak je potřeba mu říci, kdo je výrobcem toho zboží, jaké množství jste schopni mu dodat, v jaké jakosti, v jaké kvalitě toto zboží minimálně bude, jaká je cena za toto zboží, případně pokud je tam nějaká sleva, tak jaká je ta sleva, jak se projevila oproti předchozí ceně a podobně. Jakým způsobem může být toto zboží dodáno, jaké jsou platební podmínky. To už jsme si řekli ve vztahu k tomu zákonu o elektronickém obchodu, kde tyto informace musíte mít na webových stránkách nebo v aplikaci svého e-shopu. To znamená nejen podle zákona o elektronickém obchodě, ale i obecně podle zákona o ochraně spotřebitele, který se vztahuje nejen na e-shopy, ale samozřejmě i na prodeje v kamenných obchodech. Spotřebitel kromě toho na základě zákona o ochraně spotřebitele má právo na kvalitní služby související s nákupem toho zboží, to znamená správné zabalení, doručení, bez poškození a podobně. U každého výrobku záleží na tom, co prodáváte, se předpokládá určitá jakost, určitá bezpečnost. Je velmi důležité dbát na to, aby výrobky splňovaly normy, které se na ten konkrétní výrobek vztahují, což samozřejmě je jiné u kosmetiky, jiné u potravin a podobně. Práva spotřebitelů jsou chráněna jednak soudně, standardně jako u čehokoliv jiného, a jednak na Ukrajině působí úřad, který se vlastně zabývá ochranou spotřebitele. Je to státní služba, která se zabývá otázkami bezpečnosti potravin a ochrany spotřebitele. To je ten dohledový orgán, zase ve srovnání s Českou republikou, kde máme Českou obchodní inspekci, tak na Ukrajině mají tuto státní službu v otázce bezpečnosti potravin, která je tam v podstatě vypíchnutá, a ochrany spotřebitele obecně. Pokud jde o záruky za zboží na Ukrajině, standardně záruka za dodané zboží nebo za prodané zboží je 2 roky. U použitého zboží obvykle 1 rok, a to se zase týká spotřebitelů. Pokud jde o právní vztahy mezi obchodníky, tak tam bude záležet na smlouvě, kterou si vzájemně mezi sebou uzavřou, jak si záruku upraví. Co je specifické v tom elektronickém obchodu, je vlastně způsob, jakým lze od smlouvy odstoupit. To znamená, jsou tam zvláštní podmínky pro ukončení nebo odstoupení od smlouvy při uzavření obchodu na dálku neboli distančním způsobem. Zde také spotřebitel může vlastně do 14 dnů od dodání zboží nebo od potvrzení o tom, že mu bude dodáno, že je smlouva uzavřena, od smlouvy odstoupit a má právo na vrácení peněz, které případně už za to zboží zaplatil. To vrácení peněz potom ze strany prodávajícího musí proběhnout nejpozději do 30 dnů od okamžiku, kdy mu vlastně bylo doručeno to odstoupení toho konkrétního spotřebitele.
Co je důležité v tom otázce vlastně založení e-shopu na Ukrajině je, že Ukrajina má svůj zákon o zajištění fungování ukrajinského jazyka jako státního jazyka. To je zákon, který stanoví, že veškerá komunikace, jak v obchodě, tak i s orgány a tak dále, musí probíhat v ukrajinském jazyce. Ukrajinština je základní oficiální jazyk Ukrajiny. A to znamená, že i pokud chcete obchodovat na Ukrajině, tak musíte ten obchod postavit nebo především v ukrajinském jazyce, takže na to je potřeba pamatovat, pokud je váš e-shop určen ukrajinským spotřebitelům, chcete nějakým způsobem působit na Ukrajině, prodávat tam svoje zboží, tak veškeré informace, které poskytujete spotřebitelům, svým zákazníkům, tak musí být v ukrajinském jazyce. Na to je potřeba myslet. Jinak je to porušení tohoto zákona, které může být samozřejmě sankcionováno. Další taková otázka, taky oblíbená v Evropské unii a stejně tak na Ukrajině, ochrana osobních údajů, protože v těch elektronických platformách samozřejmě zákazníci zadávají své různé osobní údaje. Jednak samozřejmě kromě jména, příjmení, obvyklé adresu, doručovací, svoje platební údaje, z toho, jaké nakupuje zboží, tak lze samozřejmě usuzovat u toho zákazníka na další jeho preference. To všechno vlastně jsou osobní údaje, které jsou chráněny. Na Ukrajině není účinné samozřejmě GDPR, tak jak to známe z Evropské unie. Na druhou stranu má Ukrajina svůj vlastní zákon o ochraně osobních údajů. Jehož principy zase ze své zkušenosti musím říct, že jsou v zásadě podobné tomu, jak to známe z Evropské unie a z GDPR. To znamená, s těmi údaji je třeba nakládat tak, aby to nakládání bylo co nejvíce minimalizované, aby se užívaly jen opravdu ty nejnutnější údaje. Tyto údaje musí být chráněny proti jakémukoliv úniku nebo zneužití. Pokud se s nimi něco stane, je třeba ten subjekt údajů informovat a podobně. Zase ty principy nejsou tolik odlišné, než jak známe odjinud a je potřeba na to pamatovat. To znamená, při tom technickém nastavení toho e-shopu nesmí to být děravý e-shop v úzovkách, kde se každý dostane k osobním údajům těch jednotlivých lidí. Pak se s tím samozřejmě pojí smluvní zajištění třeba těch platebních brán, které používáte při fungování e-shopu a při nakupování jeho prostřednictvím. Dalším předpisem je zákon o reklamě, který zase taky je potřeba vzít v úvahu. Zase je to zákon, který na Ukrajině se snaží harmonizovat s evropskými předpisy. Je důležité si uvědomit, že zase reklama, pokud cílí na ukrajinské zákazníky, musí být v ukrajinském jazyce. Jak jsem ji zmínila předtím, pokud stavíte e-shop, musíte pamatovat na zákon o používání ukrajinského jazyka a to se samozřejmě týká i té propagace vašeho zboží a toho fungování. To znamená, je potřeba vždycky myslet na to, aby byly veškeré propagační akce vedeny v ukrajinském jazyce. Reklama samozřejmě musí mít určitá pravidla, kromě toho, že nesmí být zavádějící nebo porušovat určité základní principy toho, že nesmí být klamavá, že nesmí urážet a podobně, tak jsou tam určité podmínky a vlastně ta reklama řídí ukrajinskými právními předpisy.
tak je to vlastně kdykoliv, kdy je tam aspoň některý, nebo alespoň 3 z některých, řekněme, ukrajinských prvků v tom používání té reklamy. A to jednak, jak už jsem řekla, když je to reklama určená zákazníkům, kteří se nachází v Ukrajině, ukrajinským spotřebitelům. Pokud je prováděna v ukrajinštině, což samozřejmě pokud je to pro ty ukrajinské spotřebitele být musí. Pokud například ten majitel e-shopu je registrován nějakým způsobem nebo má aspoň stálou provozovnu na Ukrajině, když to zboží má být dodáváno v rámci Ukrajiny, nebo když vlastně je poskytován servis pro toto zboží přímo na Ukrajině. Tady všude se řídíte ukrajinským zákonem o reklamě a je potřeba zase na to pamatovat. Teď bych se dostala k trochu praktičtějším otázkám. Pokud někdo má zájem rozvíjet své podnikání na Ukrajině ve formě v podstatě obchodování online, tak samozřejmě k tomu potřebuje nějaký formální rámec a potřebuje svoji přítomnost na Ukrajině nějakým způsobem ukotvit. To znamená založit si tam nějakou firmu, začít tam nějakým způsobem fungovat. Co je nejoblíbenější z naší praxe s klienty, jak samozřejmě je založení společnosti s ručením omezeným. Společnost s ručením omezeným, její principy, její vlastně nastavení podle ukrajinských předpisů se nikterak zásadně neliší od toho, jak je to v jiných evropských zemích, jak je to třeba u nás v České republice. Pokud nechcete tam zakládat nějakou formální entitu, tak samozřejmě můžete obchodovat i z dálky, můžete fungovat i z jiné země. Pak je ovšem potřeba dávat z hlediska daňových předpisů na to, pozor na to, aby vám nevznikla na Ukrajině, anebo si být vědomi toho, že vám na Ukrajině vznikne stálá provozovna, což je nějaké místo, ze kterého je ta činnost na Ukrajině nějak prováděna. Například máte tam sklad, ze kterého to zboží dodáváte, máte tam výdejny, máte tam marketingové oddělení, které se zabývá jenom tím ukrajinským trhem a podobně. Vždycky doporučuji, nejsou to kritéria, která byste si teďka jen tak odškrtali, řekli si, je to hotové, v tomto případě vždycky doporučuji obrátit se, pokud to chcete provádět ze zahraničí, tu činnost v elektronickém obchodu na Ukrajině, tak obrátit se na odborníky v těchto otázkách, aby vám posoudili, jestli vám tam ta stálá provozovna vznikne nebo nevznikne. U nás v kanceláři můžu doporučit svoji milou kolegyni Halinu Melnik, která je skvělá daňařka a určitě vám budou mít pomoci s tím posouzením ohledně vzniku stálé provozovny, jak ve smyslu ukrajinských předpisů, tak ve smyslu dohod o zamezení dvojímu zdanění s konkrétní zemí, například mezi Ukrajinou a Českou republikou. To je tedy ke stálé provozovně a teď už bych spíš se zaměřila na to formálnější fungování na Ukrajině, kdy se teda rozhodnete tam založit entitu a zaměřila bych se na tu společnost s ručením omezeným, která je opravdu nejčastější formou, se kterou my se v praxi setkáváme a kterou klienti volí. Společnost s ručením omezeným je samozřejmě samostatná právnická osoba, která má svoji subjektivitu, může vstupovat do vztahu s třetími stranami. Je to tady něco jiného než třeba pobočka zahraniční firmy nebo zastoupení zahraniční firmy na Ukrajině. Je to samostatný právní subjekt a vlastně na Ukrajině, pokud si ji založíte, tak může vykonávat jakoukoliv nezakázanou činnost. Jejími společníky mohou být jak fyzické, tak právnické osoby, jak rezidenti Ukrajiny, tak nerezidenti Ukrajiny. To je úplně libovolné, jak se rozhodnete třeba se svými společníky tu formu a tu entitu nastavit, její fungování.
Je potřeba říci, že společníci té společnosti s ručením omezeným neručí za její závazky a ona neručí za závazky jejich. Společníci ručí za závazky společnosti pouze do výše svých vkladů, které provedli do té společnosti. Ta společnost se řídí poměrně jednoduše, není nějak složitá třeba ve srovnání s akciovými společnostmi. Je potřeba, aby ji založila minimálně jedna osoba. Maximální počet aktuálně není na Ukrajině dán, nicméně asi nelze doporučit, aby těch společníků bylo třeba, řekněme, víc než 10, možná i to už je poměrně vysoký počet, pak by asi stálo za to zvažovat založení spíše akciové společnosti, protože samozřejmě se pak to řízení se zvyšujícím se počtem zakladatelů, společníků, společnosti s ručením omezeným se v zásadě komplikuje. Není žádný požadavek na minimální výši základního kapitálu, to znamená, musí to být cokoliv více než 1 hřivna, než 0 hřiven, takže minimálně 1 hřivna, řekněme, pokud to teda opravdu se nerozhodnete pro kopějky. A tady zase je potřeba si samozřejmě zvážit, že ta výše toho základního kapitálu vypovídá o určité spolehlivosti toho subjektu. To znamená, subjekt s nízkým základním kapitálem možná může vzbuzovat pozornost a nepříliš důvěry, takže ten základní kapitál, který vlastně vám i slouží potom na rozjezd té firmy na tom trhu, je potřeba uvážit, jaký je potřeba, jaký je vhodný a podobně. Samozřejmě do budoucna, když už potom firma funguje a běží, tak je možnost ten základní kapitál případně snížit a ten rozdíl vyplatit zpátky zakladatelům, to všechno je možné, ale v tom začátku je vhodné uvažovat, jaké prostředky tam potřebujete pro ten začátek a také, abyste na své partnery působili pokud možno důvěryhodně. Co je velmi důležité, když se zakládá společnost s ručením omezeným, tak notář nebo státní registr velmi pečlivě zkoumají vlastnickou strukturu těch zakladatelů nebo té samotné zakládané ukrajinské společnosti. A sice je potřeba doložit veškeré doklady až k tomu poslednímu skutečnému vlastníkovi celé té struktury. V současné době to má ještě jeden význam, a to ve vztahu k tomu, že velice přísně se zkoumá, zda v té vlastnické struktuře nejsou subjekty z Ruské federace. I proto se to kontroluje, proto když si připravujete založení společnosti na Ukrajině, je potřeba opravdu mít veškeré doklady, veškeré výpisy z rejstříků, pokud se tam řetězí nějaké společnosti, osobní doklady společníků fyzických osob, až k tomu poslednímu jednomu nebo vícero skutečným majitelům té společnosti. A z toho musí být čitelné, jak je vlastně ta vlastnická struktura poskládána. A jak už jsem řekla, i se kontroluje, že v ní nikde není žádný prvek z Ruské federace. Pokud jde o řízení společnosti s ručením omezeným, tak ten orgán řídící může být buď kolektivní nebo samostatný, jediný. Podobně jako v České republice je buď jeden jednatel nebo více jednatelů, tak i na Ukrajině může být buď jeden ředitel nebo více ředitelů. Tím ředitelem může být i cizinec. U cizince je samozřejmě potřeba zvažovat, zda se bude poté pro výkon své funkce na Ukrajině zdržovat nebo se na ní nebude zdržovat. S tím se pak pojí různé povinnosti, zda je potřeba mu vyřídit povolení k pobytu na Ukrajině či nikoliv. Stejně tak záleží na tom, jak si nastavíte smluvní vztahy s tímto ředitelem, se statutárním orgánem. Pokud to má být zaměstnanec společnosti, tak to s sebou nese i nutnost vyřídit pro něj pracovní povolení za určitých podmínek. Pokud bude fungovat na takzvané
obchodní smlouvě, což i to je možné, tak potom tam vlastně to pracovní povolení, ta jeho nutnost odpadá, ale pořád je potřeba zvažovat, jestli jak dlouho bude pobývat na Ukrajině, jestli se tam chce zdržovat nějak dlouhodobě, tak potom tam samozřejmě mohou nastat podmínky pro vyřízení povolení k pobytu, protože pořád je Ukrajina ve vztahu k zemím Evropské unie třetím státem. Pokud jde o předmět činnosti společnosti s ručením omezeným, tak na Ukrajině úplně to nefunguje podobně jako třeba v České republice, že by byl nějaký zákon o živnostenském podnikání, seznam živností s různými kritérii. Tam je to v tomto směru trošičku více roztříštěné. V zásadě můžete provozovat jakoukoliv činnost, která není zakázaná. Pokud jde o to obchodování, tak tuto činnost je potřeba si napsat do stanov, do statutu té zakládané společnosti jako hlavní činnost. No a potom samozřejmě záleží na tom, co je předmětem těch prodejů, jaké zboží, jestli je to zboží nějak zvláště regulované, kde je potřeba splnit další podmínky, nebo jestli je to úplně volné a můžete obchodovat bez jakýchkoliv dalších podmínek, protože samozřejmě jsou druhy zboží, kde ta regulace může být a kde je možné, že je potřeba si vyřídit nějakou další licenci u příslušného ministerstva nebo příslušného úřadu, který se tím daným oborem zabývá. Takže na to je potřeba myslet, takže vždycky se zamyslet, co teda přesně jednak chcete obchodovat, prodávat zboží, ale jaké to zboží je, jestli tam nejsou s tím spojeny nějaké další povinnosti. Pokud jde o založení společnosti, tak v naší zkušenosti nejvíce času zabere příprava dokumentů na straně zakladatelů, to znamená veškeré ty doklady o skutečných vlastnících, sepsání společenské smlouvy, příprava ověřených překladů a tak dále. A potom, když tohle všechno máte už pohromadě, tak potom od podání návrhu na zápis nové společnosti do rejstříku na Ukrajině do provedení toho zápisu je ten proces poměrně rychlý, může to být i jeden den, pokud se to nějak neskomplikuje, pokud tam registrátor nedojde k závěru, že je potřeba něco ještě upřesnit nebo doplnit. Takže nejvíce času zabere ta příprava samotná, ale posléze ten samotný, řekněme, administrativní proces u příslušných orgánů už je poměrně rychlý. A zase za mě musím říct, že když jsme zakládali společnosti před 20 lety na Ukrajině, tak to trvalo poměrně dlouhou dobu a dneska je to úplně super, jak to rychle běží a jak je to vlastně jednoduché. Samozřejmě po registraci ta společnost nebo některé ty registrace se dějí automaticky, musí nechat zapsat u finančního úřadu, u penzijních fondů, pokud má zaměstnance a podobně. Zase záleží na tom, v jakém rozsahu hodláte podnikat, kolik chcete mít lidí a tak dále. Samozřejmě to podnikání v online prostředí na Ukrajině neupravují jen ty zákony, které jsem zde zmínila, to znamená o elektronickém obchodu, o ochraně spotřebitele, ale jsou tam i další zákony, které působí obecně na Ukrajině a které je potřeba brát v úvahu, ať už je to na první řadě občanský zákoník Ukrajiny, který vůbec upravuje základní principy kupní smlouvy, z kterých se pak vychází, tak i zákon o elektronických dokumentech a správě dokumentů, zákony o elektronické identifikaci, o ochraně informací, o platebních službách, zákon o digitálním obsahu a digitálních službách.
to všechno je třeba brát v úvahu, není to otázka 3 zákonů, ale samozřejmě ta problematika je komplexní, protože vlastně online obchodování je přenos běžného obchodu, tak jak ho známe v tradičním smyslu, do online prostředí a pořád je to do jisté míry běžný obchod, jenom je modifikován tím, kde a jakým způsobem se provádí. Tohle neznamená, že ty základní principy v tomto případě je možné opomenout. Já už bych se asi blížila k závěru své prezentace. Jak jsem řekla, Ukrajina je veliký trh, určitě má velký potenciál i přes těžkou situaci, v které se Ukrajina momentálně nachází. A v zásadě určitě, pokud byste zamýšleli na tento trh elektronického obchodu na Ukrajině vstupovat, tak budeme rádi, když se na nás obrátíte a my vám s tím rádi pomůžeme. Zde jsem vám v té prezentaci uvedla kontakty jednak na své milé kolegy na Ukrajině, na Tarase Utíralova, což je náš ředitel, a Halinu Melnik, což je jeho zástupkyně, a je to skvělá odbornice na daňovou problematiku. Takže určitě na ně se můžete obracet přímo, případně samozřejmě, pokud byste chtěli nějakou úvodní schůzku nebo nějaké úvodní prodiskutování vašeho záměru, tak jsem vám k dispozici i já v pražské kanceláři, s tím, že potom bych to stejně předala kolegům na Ukrajinu, kteří jsou ti správní odborníci, a neváhejte se na nás obracet a přeju vám moc úspěchu, pokud se rozhodnete vstoupit na ukrajinský trh, a nejen v oblasti elektronického obchodování, ale případně i v jiných oborech činnosti, které budete považovat za perspektivní. Děkuji vám za pozornost, moc mě těšilo a snad někdy na viděnou. Velice děkujeme paní Monice Šimunková-Hošková za takovou skvělou prezentaci a úvod do tohoto téma. Já ze své strany chci poděkovat účastníkům semináře a u této příležitosti pozvat i na další seminář, které Ukrajinsko-Česká obchodní komora připravuje společně s EGAPem, Exportní a garanční agenturou. Seminář se uskuteční živě 4. listopadu od 10 hodin. Více informace o tomto semináři ještě budeme posílat našemu newsletteru a do chatu členů Ukrčan. Ještě jednou všem děkuji a nashledanou. Děkuji mnohokrát všem a jak jsem řekla, pokud budete mít nějaké dotazy, obracejte se přímo, kontakty jsou uvedeny. Pěkný den všem, děkuji Ukrčemu. Děkujeme taky. Nashledanou. Nashledanou.